Ve filmy pisy vizi, že si svizi a Halinu Pavlovskou uvezi. Počkej. Neuvezi. Vy zase jdete krást jídlo, co? Ale já mám taky hlad. Dík, zase další dilina. Ať je z tebe zmrzlina. Ukaž mi tu nadílku. Oh, svatý pštrosu z babyboxu. Co? Tenhle gigant by mi rozerval plínku skrz naskrz. Mami, podívej, tam je drak. Drak. Podívej, tady je drak. Ukaž. Oh, idiota! Můžeš ho vyšívat.